odpověď je, že vlastně ve skutečnosti ten muž je velice frustrovaný z toho, že my jsme ve špatné náladě a on to sám vnímá jako svoji chybu, kterou ale nedokáže řešit. Opravdu často ta vnitřní frustrace mužů z toho, že nám není dobře, pramení z toho, že oni by chtěli, aby nám bylo dobře, a zároveň někde v nich na podvědomé úrovni, oni se toho vůbec nemusí být vědomi, vrtá ta myšlenka, že to nějakým způsobem způsobili oni. Jo, že když třeba klasický případ, když žena se prostě jako rozpláče během premenstruační nebo menstruační fáze, tak ten muž se to stáhne na sebe a myslí si, že za to může on. I když to navenek nedá najevo, on se bude tvářit jakože. A možná právě z toho důvodu se snaží tvářit jako ten tvrďák a říká, no a za to můžeš ty, a ty jsi teďka jakoby protivná, ale ve skutečnosti tady zatímhle je. Chci, aby ti bylo dobře. Jsem nešťastný z toho, že ti není dobře. A nevím, hlavně nevím, jak to mám udělat, aby tobě bylo dobře. Jo. A my se to můžeme představit i tak, že my to taky tak máme. Když přijde náš muž protivný z práce, tak co uděláme? Začneme ho opečovat. A jako, a co bylo v práci? A jako, jo, a tady tohle on řekl, a tohle jako se fakt nepovedlo, jo. A co bychom s tím jako mohli udělat? A taky to třeba se snažíme nějakým způsobem řešit, protože je to přirozené. Přirozeně vlastně harmonizujeme toho druhého, děláme to s většinou lidí, děláme to se svými dětmi, děláme to třeba s kolegy v zaměstnání, že když oni přijdou a jsou takový nějací jako smutní, tak se snažíme nějakým způsobem povzbudit, protože chceme, aby byli v pohodě. Jo? Takže to je jedna věc, že ten muž tam vlastně může cítit nějakou velmi jako podvědomou vinu nebo neschopnost, že ta žena není v pohodě. Jo? Další věc je, že ti muži tam můžou vnímat, že ta žena je nějaké jejich zrcadlo a nedokážou si s tím poradit a zase do toho jdou jakoby tou silou a tím, jako hele, ty bys taková jako neměla být a tohle, místo toho, aby tu ženu jako jenom přitulili, objali a řekli, hele, OK, to je jenom jako fáze, to zase přejde, teď to víme oba dva. Jo? Moje rada v podstatě je naučit toho muže, aby on si to nebral osobně. Cokoliv se děje, cokoliv, proč je ta partnerka naštvaná nebo frustrovaná, tak aby se to nebral osobně a aby věděl, je to napsáno na tom magnetku, že jo? který prostě si můžou partneři dát na ledničku, je to jenom fáze a zase to přejde, neber si nic osobně. Jo. A to jsou opravdu jako klíčové věty pro premenstruační fázi. Pak ještě, já jsem se tady dělala poznámky, protože ty otázky byly hodně zajímavé, tak nechci nic zapomenout, protože jsem zrovna den dva a zapomínám hodně. mám tady ještě poznámku, že žena je vlastně ona velmi výrazně ovlivní svého muže, co se týče té nálady. Jo, určitě to znáte, že když se v úžasné energii pohodové té ovulační fáze, tak všechno je prostě jakoby v klidu a ten muž třeba přijde naštvaný a velmi rychle se sklidní. Jo. Ale když ten muž přijde domů a ta žena je tam naštvaná na něco a prostě už tam lítají hromy, blesky, tak ten muž se opět jako velmi rychle naladí na tuhle energii a začnou lítat hromy, blesky i z té druhé strany. Takže tady já vždycky apeluju na ženy, aby si toho byly vědomy, že jsou to oni, kdo vytvářejí vlastně tu atmosféru v tom vztahu a v tom domově a snažili se trošičku jakoby být milejší. Nicméně, samozřejmě, jako není to o tom, že bychom se měli potlačovat nějakým způsobem, nebo když se nám něco nelíbí, tak to nedávat najevo. Jo. Jenom hlídat ten způsob, jak to děláme a případně to třeba odložit a neřešit to v té premenstruační fázi, protože to nás ty hormony stahují do toho, že jsme takové jakoby negativnější a ty věci vidíme černěji. Takže se to třeba jakoby napsat, zhruba si říct, jako o co jde a pak to zkusit řešit v nějaké další fázi, kdy už jsme klidnější a kdy už ty věci vidíme optimističtěji. Jo. A samozřejmě je hodně důležité, aby ta žena se snažila zjistit, tak jak jsem to popisovala v tom videu, co je vlastně v tom hrnci papinově, kde se to jako vaří, co je tou podstatou toho, že jí něco není příjemné, proč je frustrovaná. Ona není frustrovaná jen tak, jakože zrovna, já nevím, venku nesvítí sluníčko. To určitě není ten důvod. Tam jsou nějaké hlubší důvody a je vlastně velmi důležité, aby žena na to přišla, zjistila to, šla do té hloubky, opravdu našla tu skutečnou příčinu a komunikovala ji tomu muži takovým způsobem, který pro něj bude přijatelný. Jo, samozřejmě, když ona na něj bude křičet a bude mu něco vyčítat,
tak to nezafunguje. Jo. Ale není ani úplně... Někdy se to stane. Jo? Někdy třeba křičíme na děti, nebo se opravdu jako rozčílíme. A pak je důležité, aby jsme si to odpustili. Protože my to zase často to jako potlačujeme v sobě. Říkáme si, že jsme hrozné, když se takhle jako chováme. Spousta žen mi říká, hele, já jsem fakt jako příšerná v té premenstruační fázi, se mnou není vydržený, no já bych se jako snad se zabila, jo, za to, jako co dělám, jo. A to taky není ten správný přístup. Je fajn si to pustit, dovolit si to, říct si, OK, to je v pořádku, že se takhle chovám. A vlastně tím si jako ulevíme a přestaneme se takhle chovat. Jo. Ono, možná ta reakce je o to silnější, jak my se snažíme prostě takové nebýt. My se pořád snažíme být jako hodné, jasně, miláčku, jo, děti, dobrý. A najednou už je to jako moc. Jo. Takže když si to jako dovolíme, tak ta reakce ani vlastně nemusí přijít, protože my se nesnažíme to potlačovat. Jo. Opět ten princip toho papiňáku, ve kterém se jako něco tlakuje a pak ten papiňák vybouchne. Jo, takže to je asi tak moje odpověď.